Dobrý den. Jsem lesník. Zabývám se zakládáním a pěstováním lesů. Zabývám se adaptačními opatřeními vlastnictví na klimatickou změnu. Buduji strukturu lesa tak, aby odpovídala stanovištním podmínkám, to znamená půdním a klimatickým, tak, aby odpovídala požadavkům vlastníka lesa a společnosti. Klima se mění. Rychle a zběsile. Dnes vysazený strom tu bude růst za 100-120 let. Teprve dosáhne své mítní zralosti, to znamená, Až za 120 let jej budu kácet. Požadavky na strukturu lesa jsou tedy především takové, aby les byl odolný, aby nám tu vydržel. Odolný znamená rezistentní a rezilientní. Poprosím Petra, abych vám ukázal na ukázce s míčem. Petr mi jednoduše, rychle, bez starostí hodil míč, protože ví, že je rezilientní. Snadno a rychle se vrací do svého původního stavu. Kdyby ale tento míč nebyl gumový, ale byl skleněný. Byla to koule, země koule. Jistě by mi jej hodil opatrně, nebo jen předal z ruky do ruky. Protože ví, že koule skleněná, kdybych do ní píchnul špendlíkem, poškodil bych spíš ten gumový míč, ale ne skleněnou kouli. Špendlík by se mi ohnul. Ale musel bych použít řebík či kladivo. Ta odolnost je tu větší. Ale koule by se rozbila, a již by se nevrátil do své původní polohy. Kdybych byl kouzelník a do toho vejce jako čaroděj zaklel srdce život Petra a řekl mu a teď mi jej hoď zpátky, nevím, jestli by mě je vůbec pustil a dal do ruky. Zvažte stejně jako Petr, komu dáte do svých rukou své srdce, svůj život, za je to vhodný partner či partnerka nebo politik. Využiju ještě chvilku zeměkouly a vysvětlím vám, co je to adaptace. Na to se ale musím vrátit trošku zpět do minulosti a vysvětlit vám, jak to z naší zeměkouly bylo. Naše zeměkoule si vyvíjela 4,5 miliardy let. 3, 4,5 miliardy let. Hned z počátku se začal vyvíjet klimatický systém, díky tomu, že tu máme vodu a vodní páru. Za posledního půl kroku bych se vrátil jenom o jednu stopu zpět do 300 milionů zhruba let zpátky, kdy se tu vyvinuli nahosemené rostliny, jehličnany. 25 tisíc let zpátky, malinký to dílek, musel bych si udělat možná jenom čárku na botě. Homo sapiens sapiens se tu vyskytl. Za posledních 10 tisíc let jsme tu měli poměrně stabilní klima. Zvlášť posledních 2000 let bylo velmi stabilní. Říkám bylo, protože posledních 20-40 let stabilní vůbec není. Je to díky tomu, že máme vysoké nároky na energie. Je to proto, že emitujeme spoustu znečišťujících látek skleníkových plynů do atmosféry. Oxid uhličitý, metan, oxidy dusíku a mnoho dalších plynů. To způsobuje to, že se klima mění, globálně se otepluje. Jistě jste si toho všimli. Máme tu vyšší teploty v létě, ale nejenom v létě, i na jaře, i na podzim tu máme letní dny, tropické dny s teplotami na 25 či 30 stupňů Celzia. Máme tu sucha, které jsou delší, intenzivnější. Máme tu přívalové deště, liáky. Máme tu větry, jejichž rychlost přesahuje 120 km h hodině. Orkány. To vše jsou extrémy. Stres. Jak reagují živé organismy na stres? Dvojím způsobem. Buď to se stresu vyhnou, anebo se stresu přizpůsobí. My živočichové lidé se můžeme stresu vyhnout, ale rostliny nemají nožičky, ty se šíří jenom rychlostí několik desítek kilometrů za století. Musí se tedy přizpůsobit. Jste se si také všimli, že přizpůsobení našich lesů je fatální. Máme tu dřeviny, které trpí suchem, smrk, ale i ty, které jsou suchu odolné, jako jsou borovice lesní. Máme tu kůrovce, který se jí šíří nekontrolovatelně. Je to také vinou nás, lesníků, kteří jsme pěstovali naše lesy, bohužel jako zemědělci obilí. A také proto, že jsme les obnouvali uměle, výsadbou sazenic. Možná ti starší z vás by si všimli, co se vlastně mění v lese. Jak se mění rostliny, jak se přizpůsobují, jak reagují. Viděli byste, že sněženka nebo bledule už nevyrůstají po jedné z cibulky, ale po dvou. Viděli byste, že bezčerný už nemá jenom pět nebo sedm lístků ve svém rychlospřeném listu, ale i devět či jedenáct. I Liné by se divil že vraní oko čtyřlisté již dávno není čtyřlisté, ale i pěti a šestlisté. Rostliny se přizpůsobují, pokud neuhynou. Přizpůsobit se mohou opět dvěma způsoby. Buď to krátkodobě, anebo dlouhodobě. Jedno z toho nazýváme aklimatizace, to je to krátkodobé se přizpůsobení, jako když si dáváte stromek květináči na Vánoce do obýváku. Také jej ponecháváte na týden na chodbě, a zase cestou zpět z teplého obýváku ven týden na chodbě, protože se přizpůsobuje těmto velkým změnám a klimatizuje. Adaptace to už je něco jiného. Adaptace to je vlastně dlouhodobé přizpůsobení se změněným podmínkám, které jsou zakódovány geneticky. Tak jako spousta našich dřevin a rostlin je přizpůsobená svému stanovišti dlouhodobě. A proto genetika. Zakladatel genetiky Johann Gregor Mendel by příští rok oslavil 200 let od narození. Již v roce 1865, kdy publikoval, zveřejňoval své výsledky na šlechtění a křížení hrachu, tvrdil, že genetická informace je ukryta v buňce, v jádře, v chromozomu DNA. Co je důležité, je očím skryté, říká malý princ. Stejně tak, Johann Gregor Mendel tehdy neviděl dovnitř jádra, neviděl chromozomy, protože tehdejší technika, mikroskopy mu to neumožňovaly. Ani my lesníci nechodíme po lese s mikroskopem. Také se koukáme na to, co je očím viditelné a hodnotíme, jak ten strom je dobrý, jak je produkční, jak je kvalitní, podle toho, co vidíme. Poprosím na chvíli Petra, aby mi imitoval strom. Kluku jako buk, vysoký jak jedle. Podívejte se, jak má krásný přímý kmen, jak je válcovitý. Podívejte se, jak má jemné, vysoce, nasazené, i vysoce nasazenou korunu, jemné větve to my preferujeme. Kvantitativní a kvalitativní znaky krásně viditelné. Kdyby byl křivý, točitý, silné větve, silné suky, koruna začínala brzy, moc se větvila, dokonce vidličnatá, to my nechceme, takové jedince nepreferujeme, odstraňujeme. Ale příroda je jiná. Příroda preferuje ty odolné. Ji nevadí, že je Petr strom křivý, že má silné větve. Petře, děkuji. Ona odolnost, co vidí příroda, my nevidíme. Proto my, lesníci, tuto odolnost testujeme. Máme různé provenienční pokusy, testujeme potomstva, dědičnost různých vlastností. Je samozřejmě, že tím, že strom je dřevina dlouhověká, tyto testy trvají dlouho. Jsou těžce pozorovatelné. Ale v dnešní době technika pokročila mnohem dál. Máme vyspělejší mikroskopy, máme dokonce možnost sekvenovat celou dědičnou informaci. V laboratoři vidíme, která část genu nebo genové sekvence zodpovídá za danou vlastnost. Například můžeme zjistit, proč 5% populace jasanu stapilého je odolná vůči napadení a poškození houbou Hymnosyphus fraxineus, což je chalára, která způsobuje, že vrůstá dovnitř, ucpává vodivá pletiva a způsobuje problémy se zásobovaním vodou a strom usychá. Jaká by teda měla být adaptační opatření? Měli bychom se navrátit zpátky k přírodě. Zda bych mohl skončit, ale řeknu vám ještě schrnutí. Vy jste určitě pochopili, jaký je rozdíl mezi rezistencí a reziliencí, mezi adaptací a aklimatizací. Jak rezistentní a rezilientní jste vy? Jak rezistentní je naše planeta? Kolik toho ještě vydrží? Jste si jisti, že držíte ve své vlastní ruce, své srdce, svůj život, svoji planetu? A nebo jste ji již svěřili do rukou Někomu dalšímu, zodpovědnému nebo nezodpovědnému. Děkuji vám za pozornost.